뽑기 할게요. 오, so shit. Právě jsem se zabil. Asi ještě penky vara, kterýho jsem našel, tak mi to dobíhá. Takže já nemám absolutně žádný medy. Já taky, já mám jenom gas gun teď. Ty vole, proč to obcházíš, když můžeš jít na zadní sedačky? Já myslím, že půjdeš na zadní prostě. A v pohodě, tak. Nezabijeme se, prosím. Dobrý. Hore. Začilo. Ano, ano, ano. Tady máme, tady bych to měl. Protože nemáme motorku na to, máme prostě... Vole, WTF, opět. Vole, já nesnáším. Když se překliknu. No ale kámo, kam, ty vole tady a nebo spíš nad Pekádo. Kámo, nad Pekádo určitě. Shit. Tak. Aha, já jsem omylem dal to. Jak jedeš, ty vole. Vystup, to je v pohodě. Tohle ti nezabijem. Hle. Vole, takže mi tady hojíme auto, jo. Ty vole. Pojď, a teď kdyby vyjel někdo, kámo, to tady... Jestli to pomáhá.